Je to tady. Začíná to parádně. A dovolte mi představit vám tohohle krásného macka. Kolik tam je? To je třeba dalšího komentáře. Nádherný Pajero. A uvidíme, jak to bude pokračovat. Přátelé a kamarádi, vítám vás u dalšího videa, respektive vás vítám u prvního videa z nové série, která se bude jmenovat Ze dna na břeh. Bude to takový můj malý projekt, kde vám představím to, jak se učím chytat na novém revíru. Je to krásný revír a měly by tady být krásné ryby, ale je to taky krásně prorostlý trávou a váskama. Je tady nehorázně moc stromů v té vodě, všude samý klacky. Ale doufám, že mezi těma klackama se budou schovávat ty trofejní kousky. Mělo by tady být prostě dost ryb kolem 10 kg, nějaký přes 10 kg, snad třeba i nějaká 15, uvidíme. Takže držte palce, v klidu se usaďte, dejte like, dejte odběr, držte mi palce ještě jednou, klidně oba, na nohou, na rukou, sousedovo, přítelkyně, všechny palce, co znáte a jdeme na to. Takže tady jsem si připravil nějaký kuličky, hodíme to do člunu, kyblíček připravený, kotvička, všechno a jdeme se podívat na vodu. Tak už jsem na místě, podívejte se na ty porádní klacky za mnou, tam budou nádherný ryby. Já vlastně budu chytat někde tady také 2-3 metry zhruba, jak je ta labuť. Tamhle za ní někde udělám krmný místo a tamhle k těm klackům zase druhým budu vozit tu další montáž. Tady vlastně bude krmný místo, kam budu doufat, že se bude stahovat ta menší ryba. A tady z těch pořádných stromobytí vyplou ty porádní kapráci pro tu moji nástrahu. Tak držte palce, jdu to tam rozházet a pak se na to podíváme. Jako úplně prvopočáteční plán byl, že to budu vozit na člunu vlastně, zavážet si i pruty. Ale teďka v tom větru nevím, jak bych to udělal, tak ještě, že jsem sebou vzal lodičku. Takhle jim to tam pošlu hezky s PVAčkem, vzal jsem si vlastně lodičku na člun, udělal jsem si body, kam to budu chtít zavážet, takže to bude přesně na tom místě, kde budu chtít. No a sám jsem na to zvědavej, jdem se na to podívat. Pruty jsou zavezený, já jsem musel utíct do bivaku, asi mě ani není vidět, ale musel jsem se tady zabednit, venku vítr neskutečný. Takže už jsem vyfoukaný, je mi zima, udělám si něco k jídlu, budu čekat, co se bude dít, jak budou spolupracovat ryby, ale budu se snažit to nevzdát. A když mi neodlítne bivak, tak by to snad mohlo i nějak dopadnout. Tak držte palce. Přátelé, je to tady. První záběr na levou udici přines jenom obrovský chuchvalec trávy. Potom jsem to už ani nezavážel, protože fouká neskutečný vítr, takže jsem nechtěl lodičku vystavit nebezpečí, aby se nepotopila. Tak jsem to tam nechal jenom tu jednu udici.
Mezitím jsem si volal s Járou, ptal se, jaká je tady situace a tak dále a tak dále. A jeho poslední slova zněla, když něco přijde, tak dej vědět. Takže mu hnedka budu asi psát, volat, posílat fotky. No a vy se pojďte taky podívat na toho fešáka. První ryba z nového revíru. A takovýhle krásný kousek. No je to šupa. Je to šupa. Při souboji jsem mu asi nechtěně sundal teda jednu šupinu, což mě moc mrzí. Doufám, že se mu to snad brzo zahojí. Ošetřím mu i ranku v puse, protože mu teče trošku krev. Ale udělal mi neskutečnou radost. První noc takováhle bomba hned na novém revíru. No je to šupa. Tak, teď se budu těšit, co přinesou další dny a rychle to tam asi teda zkusím ještě zavízt, když to něco dělá. No bomba, těšte se se mnou dál, jdeme do nich. Zabiják. Dejte se na toho fešáka. Ploutev nádherná, obrovská. Zvážíme si ho rychle. Budeme doufat, že to má aspoň zase těch šťastných 7 kg. Uvidíme. Jde to vidět? No, tak nemá 7, ale i tak je to parádní ryba. Jdem si ho zase pustit. Budeme se těšit, co přijde dál. Do nich! Tak jste to viděli. Hnedka první ryba, hned pořádný zářez, žádný násadák, krásný šupináč. No já jsem z toho zase trošku vedle, prostě byl to první záběr, hnedka jízda. A to jsem měl fakt skoro jakoby na fest dotaženou cívku, aby to neměla ta ryba šanci hnedka vzít do těch klacků. Ale i tak se cívka odvíjela prostě krásně. Vyběh jsem splašený jak koně, málem jsem se tady přerazil, ale všechno dopadlo dobře, ryba se dostala na břeh. Máme fotečku, máme video, vy se máte na co koukat. No, nevím ani čemu přisuzovat úplně ten úspěch, ale je asi hodně velká jistota, že ty větší ryby se prostě budou motat okolo těch klacků, že tam budou mít tu svoji domovinu. Já si myslím, že se mi hodně udělal dobře vlastně ten zákrm tím, že jsem ho udělal třeba 10 metrů od těch klacků, že se tam vytáhne ta menší ryba a ty opatrnější budou furt zůstávat v těch klackách, ty chytřejší už. Kde budou ty moje montáže s tím malým soustem prostě pro ty pořádný kapry. Hele. Je tam nebo ne? Ne jo. No to zase asi potáhnu porádnej chuchvalec trávy teda. Tohle se stalo i předtím, jenom tak za to zatáh. Já jsem mu ji teda ještě seknul, protože to šlo furt nahoru dolů. Ale teďka to vypadá, že si to jenom zobnul, pustil to, uvidíme no. Nevadí, podívám se na to, převezu to, dáme si zase vědět s další rybou. Tak zatím. Tak se na to podívejte, je to přesně jak jsem říkal. Porádná paruka, tady se váhlí moje boilies. No. Co víc si k tomu říct, no. Tohle asi teda budu tahat hodně často, ale ty ryby za to snad budou stát. Takže je diskotéka. Jo, velký ryby, velký kapři tady budou, všechno bude, sledujte to, dejte odběr, bum bum bác. Vidíme se, vidíte mě. Udělal jsem ještě 2 záběry, ale pokaždý jsem zase vytáhl jenom obrovský trst trávy, takže jsem to aspoň trošku prosekal to místo. Teďka už si půjdu lehnout, protože už je krásná noc, takže půjdu se vyspat na zítra, ať jsem připravený. Ráno udělám asi nějaký nový montáže, protože z té jedné mi docela dost padají ryby a z té první na první záběr přišla ryba.
Mám na obou dvou jiný háček, prostě jiný trošku styl. Takže k tomu si když tak povíme víc zítra. Změním to obojí na ten foxácký porádný háček, který propíchnej kámen. A no, uvidíme zítra. Takže dobrou noc a vidíme se ráno. Zatím. Tak vezmeme si podsedák, vypojeme zase na vodu, zakrmíme, uděláme si nový body lodičkou a pojeme do nich. V lodičce jsem měnil baterku, tak jsem si udělal pro jistotu znova souřadnice, srovnal jsem GPS-ku, teďka vlastně se podívám, jsem 106 metrů, odjedu si na nějakých 103, 104, 103, udělám si tady bodíka a budu vědět, že jsem krásně takhle od těch klacků jenom 3-4 metříky. Rámus dělá neskutečný ta lodička, ale bohužel se nedá nic dělat. Takže zabodováno máme. Teď budu doufat, že se tady zase nerošvihám. Zakrmíme. Tady chytám, takže to švihnu takhle tamhle všechno. Tamhle vlastně vozím tu druhou udici parádně, takže hezky před to. Ty kokos! Tamhle to je přesně to, co chci. Je poslední lopatečka. Sundáme kotvu. Můžeme plout na zpátek. Máme tady odpoledne, zapršelo, přestal foukat vítr, nebo už alespoň nefouká tolik. A konečně jsem proměnil asi 8. záběr touhle krásnou rybou, jinak je to vždycky drb a vytáhnu prostě obrovský chuchvalec trávy. Ale konečně se zadařilo proměnit záběr a přišla tahle krásná, asi necelá 70, 4-5 kilíček možná odhadem. Krásná ryba. Je to fešák. Černej, nádherný, všechny šupiny. Ne, je to bombardák. Tak těším se, co přinese večer. Jdeme do nich. Tohle je ta krása. Skopexka, broskeviátra. Porádnej panáček. Jdeme jim to tam poslat, protože už to udělalo rybu. Yeah.
Ne. Zdá se, že je tam. Dáme si ho tady narychlo. Tak se ukáž. Spodní pysk nádherně seklej, což je paráda, takže panáček funguje skvěle. Podívejte, jak je krásný, černý. No to, jak je malej, skvěle napapanej. No, krásná ryba. Nebudeme se s tím dlouho mazlit. Šupit ty domů. Přichází pomalu zase večer. Máme tady další kousek. Není to teda úplně žádný obr zase, je to tak 65-70 čísel, ale já jsem za takový ryby neskutečně rád, protože je to prostě nový revír. Nechodí žádný extra malý ryby, ale takovýhle kousci krásný. No je to bomba. První jízda dnešního večera snad nebyla poslední. A vydrž. Pošli pozdrav a jedem bomby. Tak, už bych ho ani neukazoval, je večer, je to zase ta klasická velikost, ale tady ten je oproti těm předešlým úplně jinak zbarvený. Je celý takovej světlejší, ale je to taky krásná ryba, takže jsem vděčný, pustíme ho a jedeme dál bomby. Ještě máme čas, světlo zaslo, nevadí. To je znamení, že máme pokračovat. Tak přátelé, já jsem úplně zdrcený. Je to už asi 6. záběr, co jsem neproměnil. Vždycky to jenom pípne jednou a pak vytáhnu obrovský kus trávy. Teďka jsem konečně nějakou rybu táhnul, ale po cestě si to narvala do vásky, takže bohužel jsem o rybu přišel, celý to utrhla, takže jsem to musel znova převázat. Mám poslední 2 kameny, takže to bude poslední šance dneska. Takhle jen to tam posílám teďka s pepřovou plovkou, doufám, že ta pepřová plovka, když už tak přiláká nějakého většího, ale je to boj, takže dneska si zavezu už naposled. Pak ještě možná chvíli ráno, než zbalím. Tady to mi svítí do huby, to je blázinec. No uvidíme, každopádně určitě to nezdám, na tuhle vodu se budu rád vracet, nějak s tím prostě zabojuju, vím, že tady ty nějaký větší ryby musí být. Takže holt budu muset bojovat, tak držte palce a třeba se ještě zadaří dneska, uvidíme. Přátelé a kamarádi, přísahám, že dneska jsem chtěl fakt vstát, jít to zavíst poctivě hnedka po ránu, ale ráno byl takovej slejvák, že jsem se na to vyprt. Byla tady taková menší průtrž mračen, takže se mi absolutně vůbec nechtělo vylejzat. Tak jsem se na to vyprt, na jednom prutě mám vytaženou trávu, druhá půdice je upálená. Takže to ještě teďka narychlo navážu, rychle to tam ještě pošlu, potom začnu nějak balit. Doufám, že mi do té doby nějak aspoň trošku proschne brolíčko. Dosuším ho doma nejspíš, ale na oběd už musím být někde jinde, takže třeba se ještě něco ukáže do oběda, když ne,
tak sledujte tuhle cestu, protože se na tuhle vodu určitě budu vracet, dokud tady nechytnu aspoň nějakou 10kilovou rybu. Prostě se k ní nějak probojuju. Takže můžete sledovat, jak mezi tím sekám trávu. Zatím mi to jde výborně, udělám tady z toho takový golfový hřiště z té vody. No, bude to prča, tak držte palce, sledujte a třeba ještě dneska s velkou rybou.